Už žádné dohady nad příplatky za home office. Novela zákoníku práce konečně přinese trochu světla aspoň do jednoho aspektu home office. Po novele zákoníku máte tři možnosti. Paušál, zaměstnancem prokázané náklady, nebo dohodnout se, že zaměstnanec nebude dostávat žádnou náhradu nákladů. Pozor! Nic se nemění na tom, že zaměstnavatel má povinnost poskytovat také náhradu za opotřebení vlastního majetku při práci. Používání vlastního vybavení je při home office velmi časté. Zde šlo ale i před novelou sjednat paušál. Je hodně důvodů, proč si na novelu stěžovat. Tohle je ale její světlá stránka.